My děkujeme a vypadá to, že na konci dynamických ukázek už je všechno připraveno k tomu, abychom se mohli podívat na další představení. Máme velkou radost, že letos můžeme vidět jednak proměnu armády, musíme se sestavit do Polsky, vidíme ty nové hořavější německý, že může být startovat s vámi a právě teď se nám představí 71. mechanizovaný prapor hranice. Ukázkou nás provede velitel roty, kapitán Martin Poborský, kterému tímto předávám slovo. Dobrý den, zemní sil armády České republiky. To bojové vozidlo, které právě vidíte blíž. Střelce operátoři se nacházejí v vozíku, vidíte, otáčet, je to tady osádková věž. Toto vozidlo by mělo u 7. motorizované brigády nahradit vozidlo PVP-2, které bylo zaváděno tehdy ještě do československé armády v roce 8. A má ještě střažený kulomet. Dále má pořované cíle, takže to je asi 6 km. Bojové vozidlo CV90 Mark 4 s myvalcem objemu 16 litrů a podle různých variant má 1000 koňských sil. Střela mraží až 14 km. Vyhledává nepřátelské drony protitankové řízené střely. Moderní bojové vozidlo pěchoty má taky samozřejmě prostředky proti detekci a ochraně proti zbraním hromadného ničení. Má tady celou řadu senzorů, radiačního, biologického nebezpečí a nebezpečí chemických zbraní a samozřejmě také filtroventilační zařízení. Obsahuje samozřejmě taky aktivní balistickou ochranu, to znamená v momentě, kdy se